Čau čau, zdraví vás Killcap, jsem z herního channelu Volko.cz a vysledujete let's play ze hry Star Wars 3 The Clone Wars. Nevím, kolikátý je to díl, ale fakt se chci jako omluvit, že teďka hodně dlouho nebyly díly ze Star Wars. Bylo to tím, že za prvý jsem pařil Borderlands 2. Fakt doporučuju, jako je to strašně dobrá hra, dost mě to bavilo. Ale jako měl jsem na to čas, akorát že se mi rozbil mikrák a tímhle tím mikrákem, co mám na notebooku, fakt nejde nahrávat, jako zkoušel jsem to a je to strašný zvuk, ale jako dost keců, jdeme rovnou na to. Yoda nás zdraví jako vždy. Ještě tady bude ten klon. No, jo. Takže Ahsoka a Plo Koon. Posledně jsme hráli asi s Malastorem nebo s Cassianem, ale ten tady teďka není. Jsem tady sám, všichni mě opustili, ale jdeme na to. Ještě si to pamatuju, jak se to ovládá. A nebudu to asi zdržovat, rovnou jdu na misi a tohle se mi nechce dělat, to je moc těžký. A je to v pohodě, ale já si radši zahraju Jedi Crash. To je jedna z nejoblíbenějších misí mých. Ještě lepší je ta mise, co je potom, ale tohle je taky v pohodě a je to vlastně jakoby tak trošku vesmírná mise, spíš v atmosféře, no. Ať vám to přeložím, Dukova válka zase na mnoha frontách nebo něco. Letka Aily Secury byla pod těžkým útokem separatistů a Magnificent Frigates, nějaký fregaty. A republiková loď je nebezpečí a je prostě, jsou úplně, není to s nima dobrý a my jdeme teďka zachránit, takže zase jsme ty největší hovátka. A tady už to tam kropí. To tam celý hoří, se divím, že jako to můžou ještě ovládat nějak tu loď, tyjo. Tam blafne všechno a tyjo, aby to jako nebylo ještě tak jednoduchý, jak jsem pošlo ještě tyhle ty poletuchy. Nějaký lítací droidi, jo. A to je už velký typek Anakin. Ahsoka zase, jo, ta to bere z hurta, jako. Anakin s klidem a Ahsoka ty krávo. To je masakr prostě. A my to tady jdeme teďka, budeme hrát asi, jako hrajeme, za Anakina. Tak jdem na to. Jsem zapomněl, jak se tady boostuje už. Takže musíme letět za tou šipkou a co tady máme udělat? Zdá se mi, že jako kdo jste viděli zase, že to vždycky říkám, ale kdo jste viděli Clone Wars, tuhle epizodu, tak určitě tam nebyla takováhle formace těch lodí, to si pamatuju. A byla tam jenom jedna republiková loď. Ale tak tohle to je LEGO, tak jim to můžeme odpustit. Jsem si prostě musel zničit toho droida a teďka asi tady bude takhle, že... Ty. Oh my god, já už to nepamatuju. Takže pojďte, hoši. Proč do něj střílíš? Proč do něj střílíš, tyjo? Jsi normálně hovátko. A nevadí, tak já vás tady dosekám. To je, bude rychlejší. Haja! Ninja. Tak. A teď musíme přijít na to, jak... Jo, takhle. Už mám ten grif. Yes, jsem nahoře. No, nevím, proč to tady sbírám, to je za stovku. No, to jde ještě. A musíme tady, a musíme vlastně teďka tady spustit tři hasící přístroje, tak jdeme na to. Makej, tyjo, makej. Tady to trvá, než to tam dotlačíš, tyjo. Měl bys víc posilovat, kámo, choď do posilovny nebo někam, prostě něco dělej, ale seš pomalej. Takhle to s tebou dál nepůjde, kámo. Bacha, abys to nepřetlačil, jo, zase. No počkej, já to můžu dělat takhle. No nevadí, no. Tak už si to vzal ručně, jako. A oh, sprcha, oh yeah. Máte kilo sprchu, zrednete potom. Neměli byste se vystavovat dešti. Pak vám zreznou obvody a bude to s váma špatný, takže... Jako... To jsme tam vlastně zničili i ty droidy, jako teď tam zreznou a to bude strašný, jo. A tady máme asi další hasící zařízení.
Hoši, v pohodě, my jsme v klidu, já tady jenom půjdu a uhasím naší loď, která potom stejně vybuchne, takže úplně práce k ničemu, ale nevadí, nevadí. Jsem myslel pozitivně, třeba nevybuchne tentokrát. A tohle to je úplně nejlepší na ten Starbox, ještě jednou, to radši ještě jednou proříznu, kdyby náhodou. Tak, bacha, odkutálej se, hele, penízek. A jak to je, to nemůžu zapnout, to jo, ještě tady to musím postavit. Nějaký obvod, nebo co? Jo, taký potrubí, nebo co to je. Když pozbírám ty prachy, ještě tady to rozbiju. Já jsem říkal, že v Let's Play se s tím nechci to, tak já si to pozbírám někdy jindy. Teď to tady pustím. Další jací zařízení puštěno. Pokrop to tady, jo, jasně, já zdrhám. Ne, nevšímej si mě, já jsem tady jen tak zdrhej. Já jsem tady jenom návštěvník, tady se jenom porozhlídnu a rozsekám vás a hned zase zdrhám. Takže jako mě si vůbec nevšímejte prostě. To vůbec neřešte. Adios amigos. Takže, co teď? Nabustujem se a ještě poslední hasící zařízení aktivovat. To bude rychlý. No tak tady to bude asi nejtěžší teda. Ale nevadí, už jsem řekl, že to bude rychlý, tak to bude rychlý. Tady to zatím nebudeme potřebovat, tohle. To, ne, skákačky to nemám rád. Teď to říkám, že to ani mi to nejde, ještě to nemám rád. Tak hop. No, to bylo docela jednoduchý. No a další stříkací zařízení. Hasící, ne stříkací. To si někdo mohl vyložit jako dvojsmysl, takže je to hasící zařízení. Ne, to jsem říkal předtím, jasný. Jasný? Tak, jako, to se mi tady moc nelíbíš. Tě naporcuju, hošane. Z tebe udělám sekanou, ty hovado. A já. Tak. A můžeme zdrhnout. A teď určitě, jak jsem to tady všechno porobil, tak to bouchne. Jo, přesně, jak jsem si myslel. Takže zbytečná práce. Jo, ještě tam musíme letět. No, no Ayval, dej úplně. A teď si tam jdeme zachránit, takže makej, makej. Da. No, takže teď nás, na nás poslali. Oh, sakra. Zdrhej, zdrhej, kámo, ať tě musím potom zachraňovat. Ach jo, to jsou hovada. Takže další práce navíc, dobrý no, tak letíme. Teď musíme zřejmě deaktivovat tažný haprsek, což bude úplně easy peasy. Takže jdeme na to. Takže tady stačí přistát na téhle plošině. Nevím proč jako na nepřátelský lodi nám tady dělají plošiny, aby jsme tady mohli krásně jim zničit to všechno. Tady to postavíme. No. Jo, v pohodě. Ne, ještě to musím aktivovat. Co mi nechce, takže aktivujeme to. Ano. To je taky dvojsmyslná věc. Barhač protonových koulí, oh yeah. Že nabereme si pár koulí. Už musel vědět, jak naskočit do lodě, sakra. Kat, se nějak rozbilo, ne asi. Takže vážně. To není vtipný tohle. Ne, my god. Skoč tam. To je jako není všechno, no, máme tady ještě něco udělat. Už určitě tady nic nemáme dělat už. No to si ze mě jako nedělejte srandu, ale tohle fakt není vtipný. Tak, teď tam naskočím. Můj bože! No hurá! To by to trvalo, ty. Ty se sebou něco dělají, jako s tebou není v pořádku, Anakine. Takže... Jak se střílíš?
rychle, vystřelíme pár koulí. Tak, aby... No hurá. Nějak se nám to porouchalo, hoši, asi to máte z Číny, co? Jako nikdy nekupujte takovýhle velký věci z Číny, protože to fakt není dobrý. Maximálně z Japonska, ale to už musíte být fakt na tom špatně. Ale nebudeme rasistický, takže nám hoří spodek lodi. Kdo nám to kdo si hrál se sirkama zase? Takže, teď tady přistaneme, samozřejmě tady mají plno droidů. Že potřebuju trošku eliminovat hošení. To oni vám to zničili, tu sousedí. Tak teď jste mě naštvali, Tak pojď, běž pryč. Takže, kampák, vole, Hop. Ach jo. Bum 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 bum. Proč střílíš? A proč lítáš? Ty droidy jsou nějak špatně montovaný, tyjo. Nějak se rozpadají, tyjo. Na části, normálně. To je strašný. Na ně ani nešáhnu, oni se rozpadnou. To samý, tyjo. Ježiš, jo, to je jenom bonus, tak to nebudu dělat. A, Ailon, nazdar, zdaric, pojď, jo, zdaric. Nemusí Ailon hned, to je super. Ja. Ty Aila, ta je fakt boží. Takže, ještě jsem u bláje. A tady, jsem to, ne, to jsem nechtěl. A, tohle, no, hurá. Ailu chci, Ailu jsem řekl. Vybírám si tady prachy. Jako Ayla ta se zatím objevila jenom v téhle epizodě, potom ještě v té další. A pak ještě v jedné, myslím, že v druhé sérii je někdy tohle první série. Ale jinak se tam zatím ještě mluvím o Clone Wars, takže v Clone Wars se zatím ještě neobjevila než ve třech dílech. Ne v sérii dílech, doufám, že jsem to řekl správně. Máme nabráno plno protonových koulí, takže na to dupneme a zase nám někdo zapálil spodek lodi. S tím by se mělo něco dělat. Takže jdeme na to. Teď tady musíme, co musíme udělat? Zničit tu loď? Prosím, řekněme, že musíme zničit tu loď. Asi jo. Tyjo, jak můžu udržet tažným paprskem? Takovýhle hovado. Takovou velkou loď, to fakt nechápu. To jste kupovali v teleshoppingu, co? Jste dostali pánev zdarma, ale jako... To vás pěkně podfoukli teda. Takovouhle šumskou loď. A my nemáme jako o nich zlepší teda, ani to necouvá pořádně. Jako Ayla si zapomněla jít do autoškoly, ale... No, tak dává to, V pohodě, Ne, jako fakt dobře umí řídit, ale jako nemůžete jí to vyčítat, že? Ty jdou se vyzvracet, ne, někam z té jízdy. Nechtěl bych. Takže jsme dokončili misi, zachránili jsme Ailu, která pak skoro zničila tam tu loď tím, že ji nabourala, ale... Nebudeme se v tom rejpat, ještě si nás najde a zabije nás ve spánku. Takže... dostali jsme Republic Gunship, což je fakt super. Peněz jsme moc nepobrali teda jako, ale to nevadí. No, 10 tisíc, no dobře, no, nic moc. Ale nevadí. Tak, a teď... Jo, jednu zlatou kostičku jsme ještě dostali. Nádhera, continue story. Jo, takže... A, ještě něco je. Tak se podíváme tady na cutscénu. Ty vole, jak to tam dostal? Klidni se hrabě, jako. Klídek, jo.
Takže proti tomu budeme bojovat v příštím díle zřejmě. Tady já už to vím, protože já už jsem to jednou hrál. Ale vy to ještě nevíte, pokud jste to nehráli. No to je jedno, jsem se do toho zase zamotal a teď jsme dostali novou planetu, Gvel. Myslím, že se to jmenuje, určitě. A ještě jsem vám chtěl něco ukázat. Nevím, jestli už jsem to ukazoval, ale když si tady změníme na... Ne, to jsem nechtěl. My God. To budeme hrát asi příštím díle. Ale počkat. Charaktery. Tady si přeměním na R2D2, protože to je shit. Toho si nikdy neberte. Vemte si vždycky R2, protože to je fakt super. A zdrhám. Takže tady umí lítat, fakt super. Ale ještě co umí. A to je fakt úplně luxus jako věc. Mně to přijde strašně cool. A hele, sledujte, jo. Stěrač. Oh yeah. Ten nám stírá, když tam prostě někdo přilítne, nějak nabourá do toho, tak ono na to se tře. Takže... chtěl bych se s váma rozloučit. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte taky like. A dejte ještě odběr, protože to nás podpoří v tvorbě dalších videí. Takže já s váma loučím. Čau čau.